Nepřišel ale o titul mistra Evropy, který vybojoval znovu zpět na Tomáši Wernerovi. Ale i český krasobruslař je spokojený, že se vrátil do světové špičky. O jedno číslo jste se netrefili, protože minule jste tancoval, nebo respektive jsi tančil na ledě, myslím, jako bruslil, na zpěv Lucky Vondráčkový, teď to mohl po půl roce změnit na Elonu Čákovou. Minule jste se o jedno číslo. Co to bude? Bude Michael? Bude Michael, teda, jestli nic nenamítáte. My jsme tě strašně fandili. Jak bys to hodnotil jako takhle, když to shrneš, no? Víš co, mně se strašně líbilo, jak jsem na všech těch show, kde jsem byl, říkal, že jsi mistr Evropy. Já bych to jako anuloval, to letošní mistrovství Evropy. A říkal bych to aspoň na území téhletý arény furt dál. Že ty jsi mistr Evropy, to, že jsi bývalej, nebo tohleto. Na to kašlem, ne? Jsi prostě mistr Evropy, vy? Na furt. No, jasně. Tomáš Verner! Mistr Evropy! Plušenko ještě neměl v O2 aréně po tom svém prvním vystoupení takový aplaus, jako teď je dostal od diváku Tomáš Verner. Čtvrtý na letošním mistrovství světa jako druhý nejlepší z Evropanů. A skutečně velká hvězda současného světového krasobruslení. Tahle show se v Los Angeles na mistrovství světa líbila neméně než v pražské O2 aréně.
v loňském roce, když vybojoval titul mistra Evropy, tak ukončil vlastně jedno z nejdelších čekání na medaili z velké světové soutěže v historii českého krasobruslení, a to hned takovým skvělým způsobem. Po stříbru z předchozího evropského šampionátu, teď zlato z mistrovství Evropy. Potom přišly ty dva nepovedené šampionáty, světový v Göteborgu, evropský v Helsinkách, ale Los Angeles to už znovu bylo mnohem lepší a diváci si žádají návrat českého krasobruslaře na ledovou plochu a ten jim ochotně vyhoví dalším přídavkem. Skutečně zůstává mistrem Evropy, ten titul už mu nikdo nevezme, i když už třeba nebude tím mistrem Evropy aktuálním, ale v českém krasobruslení těch evropských šampionů není zas tak mnoho. A ještě jeden přídavek Tomáše Vernera, velkého baviče a velkého krasobruslaře. Za moderování. Já už to vezmu. Ahoj. Dámy a pánové, a nyní se vám představí dvojnásobní mistři světa v párové disciplíně. Prosil bych extrémní potlesk, protože všichni odborníci se domnívali, že párové disciplíny ovládnou Číňané.